Vypadání! Tome, pomož mu, Tome! No. Ale to je... Vojto, netoč se tam s tím balónem, nemáš to To jsou poprvé na té půlce v tom půlčase, ne? No dej mu! Jeď, jeď! Ježiš. No, dej mu do utíkej. No má jedna. Aj. No. Dvojně skoro, spíhnul mě včera. Spíhnul mě, ne? Daleko nemůžu jít. Dobře, dobře, pojďme ještě. A to šoč, šoč. Zatáhni to tady, Gulík. Vojta, pojdej, znova hraje. To vyjde, po zemi to dej. A Vojtu to je o ničem také malo. Pane rozhodčí, si dáme. Pojď, Tome! A Luky! Pozor! Ale, aby střela a nemála domů. Lukáš, tu se hraje.
Dobře, Jirko! Jeď! Jirko, zatáhni! Tam je hráč vepředu! Ježiš. Přijdeme do ňo! To je ostré, hoči, to je. Bylo to rychle. To je chytný, ale. Tam mají další placky. No, ti, co jsou druzi, tak mají skoro stejné skóre. Za náma. Já jenom o skóre vedem. Však či musel být, či ne, tři body víc, ne? No, ale tam ti tež hrají. Oni. Oni mají stejně jak my všechny za... Vlastně ne, my jsme vyhráli za nima už. No to je vše. To Hněvošice nějak. Minule hrali s tými, co byli první. Máme o 3 nebo 4 body být na spotřu. A dneska se uvidí, jestli oni tež vyhrajou, tak ho ty 3 zůstanou. Mu tam dával, tam měl běžet. Už mi letě ten. Nemůžu stát. Thank you.
to po brance. Pozor! Jdeme mu Tome, zavěř, zkuzuj ještě! On je rozhodčí, střídáme! No, pojďte, pojďte! Jirko, pojď! Jirko, pojď! Luky! Pozor! Jeď! No už. No. Drží ho tam. Thank you.
No. Ale. No, dej mu tam. A dělej! Ale... A je kilo. To už dal druhý dneska. Z přímého dávat herně. Ať se zpamatujou. To ty bys mi uměl platit peníze, ne on tobě. No já mu dám. Dneska jsem odpomínal, vidíš to? Ale oni nechcou moc to, protože jak oni dají herci, tak musí... Mají platit, tak to je uvolené. Místo, aby oni jim dali pivo nebo něco, jo. Tak... Jeď! Teď je třeba klobuky, zovem klobuky a zadnáři. No. To je uhelník! No! Ale! Rávka šla dozadu, kamaráde. To šlo dozadu, ne? To šlo dozadu. Je mládě, je má gumové kosti ještě, kurva. Pozor zada! Pozor! No, na obsazené. Ale to musí být důrazná přírazka! Oni byli za poločas jednou, vyhodl na té straně. Jo, furt držel. Pojď to merovní! Teď to podzemí. Ještě nezávědět, co tam bylo.
poslední minuta. No ještě jeden dejte. Pěkně, David. No.